Dělali jsme Hidden Dangers, jo, a ty tam jako... Já jsem chtěl dělat středověký RPGčko. Už tehdy? Už tehdy, což teda se to poštěstilo až teď. A chvíli jsme dokonce i dělali, jako něco tak, ne, jako něco málo jsme tam vypotili, jako. Dotaz z lidu, kdy si budeme moct užít jejich další spolupráci? Takže přátelé, to řeknu já, protože nikdo to možná brzo, možná taky ne, uvidíme. Co byste vzkázali hejtrům? To se ptám.